Ten puk skončil v rukavici Lukáše Dostála a Jan Ruta se snaží tam společně s Gudasem udělat pořádek a Radko Gudas je v tom úklidu opravdu důsledný. Samozřejmě kohort proti Kačakovi. Děláme dneska vynikající práci kolem brankoviště. Nenecháme se nějaký... A od chráničů Broka Nilsna končí puk ochranné síti. Tak se podívejte na Gudasovy úlovky v dnešním utkání. No samozřejmě, že Brady Tkačok bude první na udici. Tady mu asi chtěl změřit po šili, kolik má u krku Brady Tkačok.